Dobrý den, přátelé. Je pondělí 24. října a začíná nový týden. A protože je po 18. hodině, tak také začíná další monitor. Máme zavedené schéma a tak se ji přidržíme a podíváme se na dnešního oslavence, respektive oslavenkyni a nejen jí. Jsou tu i další. Ale Nina, která má dnes jmeniny, všem ostatním dominuje. Výklad jejího jména je různorodý a neurčitý. Nositelka jména Nina může být úžasnou ženou, věčným dítětem, matkou i skvělou přítelkyní, může být téměř kdokoliv. Ženské křestní jméno Nina nemá jasně specifikovaný původ. Snad i proto nemá jméno Nina mužský protějšek. Pravděpodobně se vyvinulo nezávisle na několika místech současně nejčastěji bývá spojováno se jménem zakladatele asyrského státu. Tento perský vládce nesl jméno Nínos, dle něho bylo pojmenováno i hlavní město Asýrie Ninive. Z perštiny by se jméno Nina překládalo jako skvělá nebo úžasná. Jméno mohlo vzniknout i ze španělského slova Nínos s významem panenka nebo dítě. Slovo Nina však najdeme také ve svahilštině a zde znamená matka. Jméno se dá překládat i z hindského jazyka pro pěkné oči, nebo jako pěkné oči, nebo v neposlední řadě také z arabštiny jako kamarádka či přítelkyně. Nina může být také osamostatněnou variantou různých ženských men končících na Nina, například Antonína nebo italského jména Giovannina. Tak předpokládám, že teď máte o původu jména Nina naprosto přesnou představu. Jméno Nina používá u nás 2010 žen, takže se jedná podle statistik o 166. nejčastější. Spolu s Ninami dnes ještě slaví své svátky Gilbert a Gilberta, Harald, Harold a Rafaela. Vám všem všichni nepochybně přejeme vše nejlepší. A když už jsme u těch oslav a zajímavých dat, tak dnes je například Světový den obrny, dále pak den OSN, u kterého mám pocit, že v současné době obrnou trpí. No a ještě stojí za zmínku Světový den pro rozvoj informací. K rozvoji informací nepochybně pomůže cenzura a blokace různých nepohodlných informačních kanálů. A teď se přesuneme do historie. A začneme rokem 1601 to v Praze zemřel dánský astronom Tige Otesen Brahe, více známý pod jménem, i když chybným, Tycho de Brahe. Bylo mu 55 let. V roce 1648 podpisem Vesválského míru končí 30-letá válka. V roce 1929 krachem na New Yorkské burze odstartovala velká hospodářská krize, která způsobila celosvětovou ekonomickou depresi. Proč mám jen pocit, že dějiny se stále opakují dokola? A v roce 1942 v rámci operace Antimony byla v protektorátě vysazena skupina výsadkářů. V roku 1945 byly dekretem prezidenta republiky znárodněny doly a těžký průmysl. A dalšího dekret, vydaný téhož roku, potvrdil závodní rady. V roku 1978 byla vypuštěna první československá družice Magion spolu s družicí Interkosmos 18. K oddělení Magionu od družice Interkosmos 18 došlo 14. listopadu. A nakonec jsem si nechal rok 2003, kdy British Airways uskutečnili poslední komerční let Concordu onoho nádherného nadzvukového letadla. Na závěr tohoto úvodního bloku už zbývá jen uvést, jakou teplotu v průběhu věků, kdy měření prováděli, naměřili v pražském Klementínu. V roce 1866 to bylo minus 3,8 stupně Celsia a v roce 2004 plus 21,6 stupňů Celsia. Letos je ten podzim také teplejší než praví teplotní průměry, ale to bude tím, že příroda ví, že v Evropě nebude za chvíli čím topit. Tak tím končí dnešní úvod a monitor se může vydat na cestu mediálním prostorem. A jeho první cesta povede do Itálie a v tomu mu pomůže politiko EU. První žena v čele Itálie a její velmi mužský kabinet. Melony seznam ministrů obsahuje pouze 6 žen ze 24. Když Giorgia Meloni v sobotu složila přísahu a stala se první premiérkou v Itálii, prolomila nejvyšší skleněný strop, ale o svou moc se s mnoha dalšími ženami nedělí. Na seznamu ministrů Meloniové je pouze 6 žen ze 24, tedy 25% zatímco v kabinetu jejího předchůdce Maria Draghiho bylo 30% žen a ve vládě Matea Renziho z roku 2014 jich bylo 50%. Ženy v Melony kabinetu zastávají některé z nižších pozic, například v oblasti cestovního ruchu a zdravotního postižení, Kromě samotné Melony připadly všechny hlavní státní úřady, zahraniční věci, hospodářství a vnitro mužům, stejně jako rezorty spravedlnosti, zdravotnictví a infrastruktury. Ženy byly jmenovány do referátů práce a vysokých škol. Tento krok podpoří obavy, že italské ženy nebudou mít z vlády Georginy Melony prospěch. Ženské skupiny v Itálii se obávají, že jejich práva budou za Melony vlády omezena. Po volbách pochodovali Římem a Milánem tisíce lidí na podporu přístupu k interrupcím, který by podle některých obav mohl být za Giorgini Melony, která chce zvýšit nízkou porodnost v Itálii a nabídnout ženám alternativy k interrupcím omezen. Mezi její nejkontroverznější jmenování patří ultrakonzervativní katolička Eugenia Maria Rochelao na post ministrině pro rodinu. Melony také změnila název ministerstva na rodinu, porodnost a rovné příležitosti. Sandra Zampa, senátorka za levicové demokraty, pro politiko uvedla, že nebyl důvod si myslet, že Melony udělá něco jiného – Nikdy jsem Melony neslyšela mluvit o právech žen. Je dcerou politické kultury a ideologie, která má negativní výsledky v oblasti rovných příležitostí a práv žen, a nikdy se tím netajila. Zampa kritizovala nominaci Ročely, která je ultrakonzervativní katolička a pro kterou potrat není právem. Kritizovala také spojení problematiky porodnosti s právy žen, které obojí blokuje. Tato vláda může práva žen odsunout, ale jsem přesvědčena, že italské ženy to nedovolí, řekla Zampa. Melony a ročili strana bratři Itálie na žádost o komentář bezprostředně nereagovala. 45-letá Melony v sobotu ráno v prezidentském paláci Girinal přednesla před italským prezidentem rituální přísahu, v níž se zavázala být věrná italské poválečné republice a jednat výhradně v zájmu národa. Melony následovalo 24 ministrů. Ponechala si devět ministerstv pro svou stranu, zatímco po pěti ministerstvech dala stranám partnerů Matea Salviniho a Silvia Berlusconio. Zbytek připadl technokratům. Klíčový post ministra hospodářství a financí získává Giancarlo Giorgetti, který byl za Draghiho ministrem hospodářského rozvoje. Poté, co bylo zaznamenáno, jak se Berlusconi hlásí k přátelství s ruským prezidentem Vladimirem Putinem, levicoví politici trvali na tom, že není vhodné, aby Berlusconiho strana navrhovala kandidáta na ministerstvo zahraničí. Nakonec však byl ve funkci ministra zahraničí a místo předsedy vlády potvrzen Berlusconio zástupce Antonio Tajani. Pod Tajanim, bývalým předsedou Evropského parlamentu, je postoj Itálie vůči Evropě považován za bezpečný. Berlusconi si také přál, aby jeho strana ovládla ministerstvo spravedlnosti, které by mu pomohlo ochránit jeho podniky a zavést reformy. Protože je však Berlusconi v současné době soudzen za křivou výpověď a korumpování svědků. Meloni místo toho jmenovala státního zástupce Karla Nordia. Salvini dal najevo, že se chce vrátit na ministerstvo vnitra, které vedl v roce 2018 až 2019. To by mu umožnilo přitáhnout hlasy voličů bojem proti imigraci. Ale protože Salvini souzen za to, že v době, kdy byl ministrem, odmítl umožnit vylodění migrantů na palubě záchranného plavidla nevládní organizace, Melony ho místo toho jmenovala ministrem infrastruktury. Ministrem vnitra byl jmenován státní úředník Mateo Piantedosi, který pod Salvinim na ministerstvu pracoval. Předsedkyně Evropské komise Uršula von der Leyen v sobotu Melony poblahopřála k tomu, že se stala premiérem. Počítám s konstruktivní spoluprací s novou vládou a těším se na ni, uvedla von der Leyen na Twitteru. Já si dovolím dodat, aniž bych měl něco proti ženám, naopak, tak čím méně jich bude ve vysokých politických funkcích, tím lépe. Stačí se podívat, jak to vypadá v zemích, kde ženské vládnou, například severské země. Přiznám se, že mám podivné mrazení v zádech a nějak si neumím představit, jakým směrem se Itálie vydá. Vnitřní pocit mi říká, alespoň při vědomí toho, že Georgina Meloni je také absolventkou Aspen Institutu. Žádná sláva to nebude. Ale uvidíme. Monika nám k tomu určitě řekne něco víc. Teď pojďme směrem na východ. Na Fonsk.ru RU vyšel článek Valentina Katasonova když Jsou bankroty v době války přijatelné? Překlad tohoto článku přinesl zvědavec. V tomto článku se chci věnovat jedné velmi specifické problematice – úpadku firm a podniků. Bankrot a volný trh jsou dvě strany jedné mince – Ať se intelektuálové dohadují o tom, zda lze ve vojenském prostředí zachovat prvky tržních vztahů, ale diskuze o přípustnosti bankrotu v takových podmínkách již nejsou přípustné. Ke cti našich úřadů bych řekl, že si to uvědomují také. V březnu vyhlásila ruská vláda kvůli obtížné situaci způsobené sankční válkou západu šestiměsíční moratorium na bankroty a vymáhání pohledávek. Moratorium vstoupilo v platnost 1. dubna. Mimochodem, jednalo se o již druhé moratorium na bankroty. První bylo zavedeno v roce 2020 kvůli obtížné situaci způsobené covidem a nejrůznějšími hygienickými a epidemiologickými omezeními. První moratorium bylo rovněž stanoveno na 6 měsíců, ale poté bylo prodlouženo o další 3 měsíce. Tehdejší moratorium se však vztahovalo pouze na podniky a organizace v nejzranitelnějších odvětvích a oborech, ve veřejném stavování, dopravě a tak dále. Letošní moratorium je všeobecné a vztahuje se na všechna odvětví a průmyslové obory. Doufalo se, že současné moratorium, které vyprší 1. října, bude prodlouženo. K prodloužení však nedošlo. Od 2. října začali věřitelé zahajovat insolvenční řízení proti dlužníkům. Jen během prvních pěti dnů po zrušení moratoria oznámili věřitelé záměr vyhlásit bankrot na téměř 2500 svých dlužníků. Zde jsou jen některé názory odborníků na důsledky zrušení moratoria. V nadcházejících měsících očekáváme nárůst počtu žádostí nejméně o 15 až 20% říká Rima Malinskaja, partnerka IEF Legal v oblasti řešení sporů. Alexej Chorochordin, první místopředseda představenstva Zenitbank, rovněž předpovídá nárůst počtu návrhů na bankrot v listopadu až prosinci 2022. A Zat Achmetov, právní poradce advokátní kanceláře Orchards, očekává explozivní nárůst případů úpadků ve čtvrtém čtvrtletí a v roce 2023 přičemž v nejoptimističtější variantě odhaduje 30 až 50 nárůst počtu žádostí u právnických osob a 20 až 30 u fyzických osob. Achmetov připouští možnost bankrotu velkých podniků a dokonce celých průmyslových skupin s ohledem na celkový kumulovaný negativní účinek koronaviru a sankcí v roce 2022 partner BGP Lily Gation, Sergej Lisin, očekává, že podnikatelé a vláda si mohou zájemně nastavit rameno, aby snížili počet bankrotů v roce 2023. Pokud ne, vlna se do roku 2024 změní v tsunami. Mezi krátkozrakými úředníky a liberálními experty panovala až do začátku letošního roku podivná atmosféra samolibosti a sebeuspokojení. Všechny tyto balíčky ekonomických sankcí kolektivního západu jsou pro nás jako prasečí ucho, říkají. Tato atmosféra byla částečně způsobena moratoriem na bankrot. Během těchto šesti měsíců bylo možné a nutné provést radikální reformu nebo alespoň zahájit reformu celého systému řízení ekonomiky a reorganizaci subjektů hospodářské činnosti, podniků a organizací. Místo reformy, samolibost, Reflexivita a napodobování činnosti. Jednou ze zásadních podmínek takové reformy je stanovení jasného statusu strategicky významného podniku, tedy společnosti a organizace. Tento termín se používá již téměř dvě desetiletí. Dne 4. srpna 2004 podepsal prezident dekret o schválení seznamu strategických podniků a strategických akciových společností. Seznam byl sestaven a pravidelně revidován. Původně bylo na seznamu méně než 300 podniků, nyní se jich počet zvýšil na téměř 600. Neexistovala a stále neexistují jasná kritéria pro zařazení podniku do kategorie strategicky významných podniků. Důvodem je, že Rusko stále nemá žádný dokument, který by definoval hospodářskou strategii. Proto dochází k takovým nepříjemným paradoxům, kdy byly do seznamu zařazeny podniky typu McDonald's, ale podniky zabývající se výrobou zbraní a vojenského vybavení byly vynechány. Je třeba urychleně vypracovat nařízení o strategicky významném podniku a zakotvit ho ve status v zákoně. Důležitými prvky tohoto statusu by měly být státní vlastnictví podniku jeho bezpodmínečná povinnost plnit státní zakázky a úplná imunita proti úpadku. Podle dostupných údajů z roku 2019 zahrnuje ruský obraný průmyslový komplex 1353 podniků a počet zaměstnanců zaměstnaných v tomto komplexu činí přibližně 2 miliony osob. Podle mého názoru by seznam strategicky významných podniků měl zahrnovat všechny podniky vojensko-průmyslového komplexu. Navíc by měl zahrnovat dodavatele komponentů, dílů a sestav pro výrobu vojenských koncových produktů. Seznam by tak měl zahrnovat mnoho tisíc podniků. Seznam by mohl být rozšířen o dodavatele obraných podniků v případech, kdy počet dodavatelů dodávajících stejný typ výrobků přesáhne pět. Nelze přece vyloučit, že dodavatel z toho či onoho důvodu přestane dodávat komponenty a díly podniku vyrábějícímu konečné vojenské výrobky. Ještě jednou se vracím k události koncem konkurzního moratoria v počátku října. Zde jsou oficiální statistiky o počtu bankrotů podniků v posledních letech: 2015-1344. 2016 12 549, v roce 17 13 541, 18 13 117, v roce 2019 12 401, v roce 2020 9 930 a v roce 2001 10 319. Převážnou většinu krachujících podniků samozřejmě tvoří malé podniky a odvětví, jako je obchod, komunikace, doprava, Obchodní služby a zemědělství. Ale nejméně 10% tvoří průmyslové podniky, a z nich, uvádím příbližný počet, je 10% tak či onak spojeno s vojensko-průmyslovým komplexem, dodavateli komponentů, dílů, sestav pro výrobu finálních vojenských produktů. Není žádným tajemstvím, že na konci minulého desetiletí se stovky společností v obraném průmyslu ocitly na pokraji bankrotu. Do konce roku 2019 dosáhl jejich celkový dluh v bankovním úvěru 750 miliard rublů. V létě 2019 učinil Jurij Borisov, tehdejší místo předseda vlády, pověřený řízením ostré prohlášení. Úvěrové instituce dusí ruský průmysl, obraný průmysl. Podle něj DIC žije z ohladu a slouží finančním institucím, které nic nevyrábějí, ale mají pouze zajišťovat organizaci výroby a realizaci produktů. Pak bylo možné zachránit obraný průmysl. Uzavřeným prezidentským dekretem z března 2020 byla polovina dluhů Dick odepsána a druhá polovina restrukturalizována na 15 let s 3% úrokem. Od té doby však uplynulo více než 2,5 roku – Nahromadily se nové dluhy, které jsou jistě ještě závažnější. Místo předseda vlády Manturov, který je v současnosti nadřízeným dik, však počet dluhů nezděluje. Zatím nic nenasvědčuje tomu, že by nové dluhy vojensko-průmyslového komplexu byly odepsány nebo restrukturalizovány. Mnohé podniky v oblasti obrany, ty, které nejsou na seznamu systémově významných podniků, nemají zvláštní právní postavení zaručující ochranu před úpadkem. Vzhledem k tomu je atmosféra v ruském obraném průmyslu napjatá a nervózní. Šéfové mnoha obraných podniků se chytají z tébla. Sergej Mironov, předseda parlamentní strany Spravedlivé Rusko, Patrioti a Zapravdu, se na žádost pracovníků obraného průmyslu obrátil s peticí na Michaila Mišustina, šéfa ruské vlády, a Valerie Petrova, hlavního vojenského prokurátora. Obsahuje žádost o zastavení konkurzu 15 podniků vojensko-průmyslového komplexu s ohledem na současnou situaci během zvláštní vojenské operace, existující deficit vojenské techniky. Mironov rovněž navrhl provést audit stavu organizací a posoudit možnost pokračování jejich činnosti. Na Mironově seznamu se objevila jména společnosti Mytovilychinské závody PJSC. Jedná se o podnik, který byl v Rusku založen téměř před třemi stoletími. Prošla bouřemi válek a revolucí a nyní je na pokraji zkázy. Jakoby motovily chinské závody připravovaly se na úder s pomocí amerických raket HIMARS. Výrobní zařízení motovychylinských závodech však slouží k výrobě raketových systémů Tornado G a Tornado S. V říjnu 2022 bylo oznámeno, že společnost zavedla třísměný pracovní režim, aby zvýšila výrobu, která byla největší za posledních deset let. Do stejného seznamu patří i takové podniky obraného zaměření jako 50. automobilový opravářský závod, 261. opravájenský závod, jehož plný název zněl 261. opravájenský závod pro doplňování pohoných hmot a dopravních prostředků. 172. ústřední automobilový opravárenský závod, 1.80. ústřední ženýní základna, první konstrukční a formovací kancelář, Žigulevský rádiový závod a tak dále. Pozoruhodná je domněnka Sergeje Mironova o příčinách neutěšeného stavu podniků, které hájí. Hlavním důvodem úpadku podniků vojensko-průmyslového komplexu je pravděpodobně neexistence obraného řádu státu. Domnívám se, že likvidace továren může výrazně oslabit obrany schopnost naší země během speciální vojenské operace, to je skutečně pravda. Stát v letech předcházejících zahájení speciální vojenské operace omezoval státní zakázky a tlačil obrané podniky do smrtící náruče lichvářských věřitelů. Důvodem pro snížení státních zakázek bylo, že by se federální rozpočet mohl stát deficitním. A ministerstvo financí tento deficit uměle vytvořilo tím, že značnou část příjmů z ropy a zemního plynu akumulovalo v devizové rezervě zvané Fond národního blahobytu. Někteří další poslanci Dumy se také snaží nějakým způsobem zachránit obraný průmysl. Například předseda Výboru Státní Dumy pro majetek, půdu a majetkové vztahy Sergej Gavrilov v září prohlásil, že strategické podniky musí být chráněny před bankrotem a že za současných okolností je tato otázka pro zákonodárce prioritou. Od tohoto prohlášení uplynul měsíc. O návrhu zákona zakazujícího bankrot strategických podniků zatím nebylo nic slyšet. Na řadě je něco z Rady bezpečnosti OSN. Ruské izvestie v sobotu napsali – Gabonské předsednictví Rady bezpečnosti OSN na naléhání Ruska neumožnilo zástupcům Litvy a Rumunska zúčastnit se zasedání Rady bezpečnosti o Ukrajině. OSN o tom informovala 22. října. Prezident včera na naléhání Ruska nedovolil zástupcům Litvy a Rumunska účastnit se jednání, řekl agentuře RIA novosti. Zdroj z organizace. Zdroj dodal, že postoj Ruska byl způsoben tím, že se jednání zúčastnilo také mnoho zástupců EU. Stálý zástupce Ruska při OSN Vasily Nebenza vyjádřil během zasedání podivení nad velkým počtem řečníků, vzhledem k tomu, že se zasedání konalo ve formátu briefingu a nikoli debaty, které se může účastnit neomezený počet zemí. Ruský vyslanec požádal předsedu Rady bezpečnosti, aby při sestavování seznamu řečníků na zasedáních OSN o Ukrajině byli opatrnější. Později tisková služba Litevského ministerstva zahraničí uvedla, že stálý zástupce země při OSN Ritis Paulauskas protestoval u Gabonu za to, že Vilnius nedostal příležitost vystoupit jménem pobaltských států a České republiky. Dne 21. října se konalo pravidelné zasedání Rady bezpečnosti OSN o Ukrajině. Tématem jednání byla humanitární situace. Kromě členů Rady bezpečnosti se jednání zúčastnili zástupci Ukrajiny, Evropské unie, Slovenska, Polska, Německa a Řecka. Na schůzce Nebenzia prohlásil, že Ukrajina použila teroristické metody na území Ruské federace. Poznamenal také, že sekretariát OSN se konečně zabýval ničením civilní infrastruktury, ale činil tak jednostranně. Debenzia rovněž uvedl, že Rusko rozeslalo radě bezpečnosti OSN dopis, v němží vyzývá, aby zabránila kievské provokaci v kachovské vodní elektráně. Ruský stálý vyslanec uvedl, že ruská strana se snaží naléhat na vedení OSN, aby zabránilo této obludné provokaci. Ruský prezident Vladimír Putin 19. října prohlásil, že ruským speciálním službám se podařilo zastavit mnoho teroristických činů na území Ruské federace, které byly řízeny kijevským režimem. Jak ruský vůdce poznamenal, kijevský režim odmítá jakákoliv jednání a vysílá své bandity na ruská území, čímž vyvolává povstání. Speciální operace na ochranu civilistů v Donbasu, kterou Putin vyhlásil 24. února, pokračuje. Bylo o tom rozhodnuto na pozadí zhoršené situace v regionu v důsledku častějšího ostřelování ze strany ukrajinských vojsk. A mám tu docela zajímavou zprávu z Finska, kterou přinesla necenzurovaná pravda. Zpráva finské vlády. Svět nemá dostatek lítia a kobaltu na výměnu všech baterií každých deset let. Zelená politika počítá s ukončením využití fosilních paliv. O to víc bude zapotřebí baterií, které navíc nemají mnohdy tak dlouhou trvanlivost, jak se říká. Jenže cílem této zelené klimatické politiky nikdy nebylo chránit planetu. To je pouhá záminka. Skutečným cílem je razantní schudnutí obyvatel těch zemí, které budou ničivou klimatickou politiku prosazovat v čele s podvratnou EU. Nyní se již také ukazuje, že splnit tyto cíle nelze již jen proto, že by brzy nebylo z čeho vyrábět baterie. A to se ještě nehovoří o dalších s tím spojených problémech. Nejde totiž zdaleka jen o elektromobily, ale o vše ostatní, co potřebuje pro svůj provoz baterií. Zjištění, že nebude dostatek surovin pro výrobu nových baterií, pak povede k výraznému zdražení nejen elektromobilu, ale všeho, co si bude baterie vyžadovat. Nedostatek baterií pak povede k menšímu počtu výrobků, které si navíc nebude moci kdokoliv dovolit zejména pak ne v situaci, kdy již bude digitální měna napojená na sociální kredity. Pak bude možné si vše potřebné pouze pronajmout. Vlivné elity buď popírají otřesné náklady a důsledky tzv. net zero, cíle čisté nuly CO2, nebo jsou zaneprázněny vysáváním téměř neomezeného množství peněz které je v současnosti vyčleněno na propagaci pseudovědeckého výzkumu klimatu a pro investice do nepraktických zelených technologií. Tisíci stránkovému vyšetřování, které nedávno provedl profesor Simon Michaud jménem finské vládní agentury o alternativních energiích, byla věnována jen malá pozornost. Michaud poznamenává, že prostě není dostatek času a zdrojů, abychom se dostali na čistou nulu do roku 2050, jak bylo určeno. Michel poznamenává, že pokud se zásoby niklu a litia použijí výhradně k výrobě baterií pro elektromobily, měly by teoreticky být zásoby dostačující. Kobaltu ale není dostatek a další se teprve musí objevit. Je to mnohem horší. Všechny nové baterie mají životnost pouze 8 až 10 let – proto je nutné je pravidelně vyměňovat. Toto pravděpodobně není praktické, což naznačuje, že je třeba přehodnotit celé řešení baterií pro elektromobily a vyvinout nové řešení, které nebude tak náročné na minerály, říká. Všechny tyto problémy nastanou, když nenajdeme litium o hmotnosti 286,6 milionů tun pro jontové baterie. Je však třeba také pro energetickou vyrovnávací paměť dalších 2,5 miliardy tun baterií, aby poskytli čtyřtýdenní rezervu pro přerušovanou větrnou a solární energii. Na to nebudou stačit všechny světové zásoby. Myšov vydává jasné varování. V současnosti se očekává, že globální průmyslové společnosti nahradí komplexní průmyslový energetický ekosystém jehož budování trvalo více než století. Byl postaven s podporou nejefektivnějšího zdroje energie, jaký kdy svět poznal, to je stropa. Levně a v hojné množství se snadno dostupným úvěrem a zdánlivě neomezenými nerostnými zdroji. Poznamenává, že odpoutání od fosilních paliv musí přijít v době, kdy je energie poměrně cená, finanční systém je zatížený dluhy a celkově je nedostatek nerostů. Netzero je projekt politického velení a kontroly, jehož plný teror pro obyvatelstvo teprve přijde. Michel má jasno v tom, co to obnáší. Co tedy může být požadováno, je snížené výrazné snížení společenské poptávky po všech zdrojích jakéhokoliv druhu. To implikuje velmi odlišnou společenskou smlouvu a radikálně odlišný systém vlády, než jaký existuje dnes. Sebevražednou radikální zelenou politiku však v současné době již prosazuje jen Západ. Čína a další azijské země sice také prosazují zelenou politiku, ale jen velmi pozvolna. Prezident Xi Jinping ve svém projevu na sjezdu komunistické strany na začátku tohoto týdne vyzval k opatrnosti a řekl, že Čína bude postupovat opatrně ve svém úsilí snížit a případně odstranit uhlíkové emise. To vše by bylo v souladu se zásadou před vyhozením starého získejte nové. Mezitím čínská těžba uhlí údajně dosáhla rekordních úrovní. Myšou poukazuje na to, že téměř 85% světové energie pochází z fosilních paliv. Roční globální kapacita nefosilní elektrické energie by se podle jeho výpočtu měla čtyřnásobit na 37 670,6 terawatt hodin. V nedávné zprávě pro Global Warming Policy Foundation profesor Michael Kelly odhaduje, že britská elektrická síť by musela být rozšířena 2,7krát. To by znamenalo, že kapacita by se musela rozšiřovat 8 rychleji než za posledních 30 let. Při výpočtu potřeby přebudování kabelů v domácnostech, silnicích, místních rozvodnách a elektrických vedeních pro přenos nové kapacity dosahují dodatečné náklady téměř 1 bilion liber. V jiném nedávném dokumentu energetický vědec John Constable varoval, že Evropská zelená dohoda téměř jistě otřese evropskou ekonomickou a sociálně politickou mocí a promění v bezvýznamný, neschopný přístav závislý na nadřazených mocnostech. V historii existuje mnoho příkladů, kdy slabé nebo oslabené kmeny byly přemoženy silnějšími kmeny. V živočišné říši se tomu říká přirozená evoluce. Právě jsem si přečetl článek o tom, jak se zcela určitě teď v Norsku podaří zařídit, aby byli další ruští a běloruští sportovci vyloučeni z mezinárodní scény i pro další sezonu. Když k tomu přidám toho vypatlance, co dostal do hlavy pukem tolikrát, že z toho zblbnul, haška, tak se ti rusofobové musí nadšením zajíkat. Nakonec, Vezmeli se to kol a kolem tak těm chudákům, co na ty Rusy a Bělorusy nemají, alespoň odpadne konkurence, a oni se budou moci prsit tím, že získali medaile. Jen si dovolím připomenout jméno Gertl Bergmanová, že to mnohým nic neříká, tak jen ve zkratce. Gretel Bergmanová, celým jménem Margaret Bergmanová Lambertová, byla německá atletka židovského původu. Narodila se 12. dubna 1914 v Lautheimu a zemřela 25. července 2017 v New Yorku. Od roku 1930 závodila za klub SSV Ulm a stala se jednou z nejlepších německých výškařek. V roce 1933 byla z rasových důvodů z klubu vyloučena a od roku 1934 žila ve Velké Británii, kde vyhrála AAA Championships. Před Olympiádou 1936 v Berlíně byla povolána do německé reprezentace. V červnu 1936 vytvořila německý národní rekord ve skoku vysokém výkonem 160 cm, který však nebyl zapsán do rekordních tabulek a uznán byl až v roce 2009. Místo Bergmanové se do olympijské nominace na olympijské hry dostala Dora Ratienová. Tedy přesněji Hermann Heinz Ratien, muž v ženském převleku. Veřejně známým se podvod stal až po válce. Podle Ratienovy výpovědi byl k podvodu přinucen organizací Hitlerjugend. Herman Ratient byl pravděpodobně Hermafrodit. Podobnost čistě náhodná, že? Pakže se dějiny neopakují. Nevím, jestli k takovým věcem dneska někdo někoho nutí, nebo je to výsledek chorobných změn na mozku těch, kteří se takových věcí účastní. Jisto, jistě ale vím, že se čím dál častěji objevují předělaní muži, tedy v uvozovkách muži, na ženy, a s nimi pak závodí. Za nadšeného hýkání dalších pochroumaných mozků. V současné době to v Evropě vypadá jako v té před druhou světovou válkou, včetně toho, jako bychom do té války směřovali, ovšem tentokrát do té třetí. A na řadě je i nadhled live. Likvidace hotovosti i cenzura v plném proudu. Utahování šroubů znamenající omezování našich svobod je v plném proudu. Nejen vedení Evropské unie, ale i naše vláda pokračují v nastoupeném tvrdém trendu a i přes zjevný odpor obyvatelů Evropy nadále přitvrzují tažení proti nim. Začněme cenzurou. Za článek týkající se historie kolem úmrtí pravděpodobně tří gejů na Slovensku, tvořících jakýsi milostný truhelník, kolem kterého se začaly dít věci, přišla blokace autora na Facebooku. Smrt kohokoliv je smutná, no kohokoliv úplně ne, ale berme to si s jistým nadhledem. Násilí do ulic nepatří a i nad vztahy se dá zamyslet a domluvit se. Nicméně událost proběhla a vrátit se k ní v článku není ničím, co by mělo vést k cenzuře, zvláště když nešlo o nějak agresivní, nenávistný či jinak závadný text. Snad je jiný pohled na věc, než mají příznivci duhových vlajek, neuvědomující si reálnou možnost podobných činů i mezi heterosexuály. Tam se však nikdo nijak výrazně nepozastavuje. Přesto byl článek na sociální síti Facebook nejdřív zablokován, později po stížnosti vrácen, nicméně autor byl na den uspán. Ne, že by to nepřežil. Bohužel se s cenzurováním nesetkal poprvé a ani činnost ministra vnitra Rakušana, nechávajícího vzniknout nový policejní útvar za účelem postihování, uveřejňování názorů rozdílných od vládou prosazovaného hlavního proudu, nepovede zrovna k svobodě a možnosti myslet si své. Kdo nejde s nimi, jde proti nim a je za to potrestán. S bohem demokracie už žádné texty zabývající se zločiny ve jménu USA, EU, Ukrajiny, LGBT, BLM, migrantů či covidu a Big Farmy. Žádná podpora logických kroků vedení Ruské federace, vysvětlování jiného pohledu na ukrajinskou krizi či upozorňování na prodejnost Zelenského. Inkvizitoři, ať už státní, policie České republiky, nebo najatí, Cemper, Kartous a pár dalších, Podpoření skutečnými novinářskými gény typu Šafra, Fendricha či Jakuba železného na vás i hned skočí, případně udělají vše, aby vám otrávili život. Přidejme úderku z Facebooku, to abychom nezapomněli, kdo tu ovšem rozhoduje. Jisté je, že se vracíme o pár desetiletí zpět, kdy veřejná média pracující pro režim tajila podstatné a servírovala příhodné. Jedou v tom znovu a konzumenti jen přežvikují to, co jim ti to předloží. Sami zda se vrací a je za to terorizován. Cenzura tisku a médií, především těch elektronických, je jen jednou ze všech možností, jak ovlivňovat naše životy a myšlení. Zásadním zásahem a mnohem větším, než je likvidace autorů popisujících nešvary vládnoucí třídy, je jiný připravovaný a již spuštěný podvod na lidi. Likvidace hotovosti byla již dávno započata a řada z vás tomu napomáhá. Platební karty a terminály, bankomaty, povinnosti používat bankovní účty to vše už je tu déle. Na karty si lidé natolik zvykli, že degenerace řady jejich uživatelů dosáhla takové úrovně, že ti to už nenosí v kapse ani minimální obnos. Nás od půlců zůstává minimum a vyskytujeme se především ve starší, konzervativně uvažující generaci. Nedůvěra v kouzelné plastové kartičky zůstává i v těch, kterým se aspoň jednou stalo, že byl jejich účet z jakéhokoliv důvodu mimo provoz, což například při pobytu v zahraničí může způsobit až fatální problémy. Zbytek však podlehnul naivní představě větší svobody a bez karty nekoupí ani noviny či cigarety. Připomeňme si i další komplikace. Bez elektřiny jsou všechny terminály, bankomaty a pokladny úplně k ničemu a výpadky mohou být snadno řízené. Blokace s jakou se setkávají uživatelé vydaných u nás Raiffeisen bankou například ve Francii, ze strany francouzských firm a obchodů, z kohokoliv udělají pitomce a nesolentního zákazníka. Takovou kartu můžete zahodit, tu zkušenost máme z vlastní zkušenosti a banka s tím nemůže nic dělat. Riziko spojené s nepoužíváním hotových peněz dojde všem ve chvíli, kdy si stát či banky uzmou právo hospodařit bez vašeho vědomí, případně potřeba těchto institucí sáhnout na vaše vklady či úspory bude natolik podstatná, že to v klidu udělají. Toto se týká i různých bezpečnostních schránek, co nemáte pod dozorem, či tzv. ulité je prostě v ohrožení už tím, že to má pod kontrolou někdo jiný. Bylo by naivní spoléhat na bankovní tajemství, jak víme. Finanční zpráva má právo vidět vše. V podstatě lze konstatovat, že proti potenciálnímu zločinu bojují ještě větší zločinci, navíc s neomezenými právy, a neochotou vnímat presumpci neviny. Ona i ta míra viny je při tvrzení, že každé daně jsou krádež, dost sporná. To je však na dlouhou polemiku jindy. Jistotou jsou obrovské díry ve státních pokladnách po celém světě, s výjimkou bohatých zemí typu Ruska, Saudské Arábie či Spojených Arabských Emirátů, Bahrajinu a Vatikánu. Vysoké zdanění má tyto díry zacelit a příslušné městce zaplnit ideálně tak, aby plácům nezůstalo nic. V současné trestní situaci hrozí především v EU snaha zdanit nemovitosti a to tak, že extrémně razantně. Pokusy tu už jsou, jen prozatím naráží na odpor. Pokud k tomu dojde, vy daně nezaplatíte, protože na ně fakt mít nebudete. Budou totiž tak nastavené. Navíc bude mít stát plně pod kontrolou vaše peníze. A na ty si kdykoliv sáhne nebo si dojde pro klíče od domu či bytu. Co si od vás vezme, to už vám nikdy nevrátí. Při zablokování účtu vám nezbyde ani na jídlo. A jako dobrovodný efekt tu máme nejvyšší stupeň kontroly, kterou na nás všechny stát pomocí monitoringu účtů uvalí. Přidejme možnost prostorového omezení používání karty, tím snížením mobility. Proč o tom píšeme? Nejen ve Švédsku a Německu některé banky uzavřely hotovostní pokladny. Některé už ani nevydávají hotovost přes bankomaty, které jsou rušeny. I u nás dochází též na některých pobočkách, například ČSOB či Raiffeisen Bank, k likvidaci pokladen. A nejsou zdaleka jedinými peněžními ústavy, které poslouchají pokyny zhora. Na podiích VEF Tyto plány zaznívají už dlouho a nyní dochází k uskutečňování. Opravdu ty karty tak potřebujete? Co pak vám všem nedochází, že jste se nechali přesvědčit k vlastnímu zotročení? A ještě jednou, ten týž zdroj. Firmám nepomůžeme, tedy těm také ne. O tom, že by některým našim občanům fialova vláda v něčem pomohla, lze s úspěchem pochybovat. Všechna ta zastropování cen různé balíčky pomoci a další rádoby pozitivní kroky vlády nemohou kohokoliv přesvědčit o tom, že to politici s námi myslí dobře. Jediní, kdo si nemohou příliš stěžovat na vládní solidaritu, jsou nositelé ukrajinského pasu. Tam to teče proudem. I přes proklamované sliby dávané ještě nedávno, tedy že vláda nenechá nikoho padnout, už plno firem a soukromníků ohlásilo konec činnosti. Je to vcelku logické. Pokud by si výrobci i prodejci vložili zvýšené náklady na energie do své marže a tím i do konečných cen produktů, těžko by se na vše hledali zákazníci. Ti se soustředí především na nákup životně potřebných komodit, Zbytek je stojí topení, voda a pohoné hmoty. Je-li někdo plácem hypotéky či jiného typu půjčky s nějakou fixací, které mu však záhy končí. Zcela logicky mu narostou brzy výdaje a jeho kupní síla výrazně proti minulosti klesne. Takže pokud si složíme všechny atributy vyplývající ze současné uměle vyvolané energetické krize, která přechází v celkově ekonomickou, je v celku jasné. Že záchrana firm a živností je bez pobídek státu nemožná. Jenže státní pokladna je prázdná i bez funkčních penězovodů, kterými odtékají peníze na Ukrajinu, do EU a USA formou obrovsky vysokých dividend, to platí i pro Čes. Vnitrofiremních a státem těžko kontrolovatelných přesunů financí do neziskových organizací, parazitujících na liberální demokracii vstřícné k těmto krádežím za bílého dne, a dalším nákladům skrytým zrakům veřejnosti. Bez těchto banalit by byl náš rozpočet vyrovnaný a ziskový a zbylo by i na důchody. To i přes předražený a rozbujelý státní aparát plný politických darmožroutů. Fiala už veřejně prohlásil, že firmám pomoc, jako to dělají v Německu, jeho kabinet nemůže. A má pravdu. Zadání zní přeci jinak. Tedy připravit zbytek země k předání do cizích rukou. Zuby si na nás brousí potomci sudeťáků, Rádi by se po zrušení Benešových dekretů přidali rodiny bývalých kolaborantů, kterým byl majetek zabaven. Také Američané by rádi skoupili něco z toho, co dosud vydělávalo, ale díky proamerické retorice vlády a následnému odříznutí od ruských zdrojů to přišlo jaksi na buben. A netýká se to jen průmyslu. Pokud nedojde ke změně myšlení a vlády bude v podstatě brzy na prodej i plno nemovitostí, a to se už brzy bude dotýkat všech. Přidejme systematickou likvidaci českého zemědělství a následně potravinářství. Po fialovi. Zůstane potopa. Green se se zdá být mnohem reálnější a horší, než si samotního tvůrci, sjíždějící se za měsíc opět do Davosu, dokázali představit a přát. Všimněte si, že už se zdaleka netolik hovoří o klimatických změnách. Ostatně, tankery s plynem, bloudící kolem Evropského atlantického pobřeží, za jednu plavbu vytvoří tolik CO2, že bychom v moderních dýzlových a benzínových autech mohli jezdit do Aleluja. A tolik bychom přitom nikdy nevypustili. Mlčí se o novém reaktoru, který pohání ruskou elektrárnu, která zpracovává již použité palivo z klasických jaderných provozů a zajišťuje levně elektřinu na dlouhou dobu, kterou omezuje jen životnost samotného zařízení. Tuto technologii Západ zatím nemá. Ostatně toho, co mají rusové, nemá více. Lidé doufající, že se vše podaří vyřešit a věřící, že to dokáže naše vláda, sice ubývá, ale je jich stále nepochopitelně dost. I proto se může Fiala nadále tvářit arrogantně, ekipa vládních politiků si klidně navýší už tak extrémně vysoké a nezasloužené platy, což potvrdil i minister sociálních věcí Jurečka, s tím se sklouzne i opozice. Nečekejme tedy ve sněmovnách velký odpor. Je evidentní, že občané, české firmy a živnostníci mohou trpět špatnými rozhodnutími a závadnou ideologií sebevíce. Pořád je to proti politickým elitám plebs vhodný akorát, tak k produkci peněz potřebných k výběru daní. Takže si to už srovnejme v hlavě. Tato vláda tu není proto, aby pečovala o prosperitu státu a jeho občanů. Hlídá a ošetřuje nejen své vlastní, ale i zájmy jiných subjektů a vysává vše, co vysát lze. Nic na tom nemění ani rádoby vše vysvětlující chování rukama rozkládajícího premiéra či vyznání Adamové Pekarové. Rakušan v pozatím mezitím pracuje na zákonech znemožňujících ozvat se proti názorovému proudu vlády a Evropské unie. Ne, tito lidé nikomu z nás nepomohou. A to ještě uvažují o možné mobilizaci. Těch, co by umírali rádi za jejich ideály, by vydalo maximálně na jednu rotu. Pomalu se blíží závěr a tak vám nabídnu něco, co se při trošce dobré vůle dá nazvat nekorektní féton. Kde si jsem četl, že devět vědců, já dodám údajně vědců, z aktivistického hnutí Scientist Rebellion se ve středu v německém Wolfsburgu v automobilovém muzeu Autoštát přilepilo k zemi mezi auty značky Porsche. Chtěli tím upozornit na klimatickou krizi a zároveň vyzvat německou vládu a automobilku, aby dekarbonizovali německý dopravní sektor. Jeden z protestujících vědců, Gianluca Grimalda a řekl by, že v Německu takové velice používané domácí jméno. Na nahrávce sdílené na Twitteru vysvětlil motivaci aktivistů k tomuto činu. Na nahrávce tvrdí, že Volkswagen, který je vlastníkem autoštatu, je druhým největším výrobcem automobilů na světě a tak má moc podílet se na snížení emisí z oxidu uhličitého. Podle výzkumníků přichází až 12% emisí CO2 z automobilového sektoru. Zaměstnanci autoštatu podle Grimaldi uznali přilepeným vědcům jejich právo na protest a během demonstrace jim poskytli jídlo. Údajní věci, jak říkám, se ale rozhodli držet hladovku. Podle dalšího Grimaldyho tweetu jim nebylo vyhověno v žádosti o nádobu, do níž by mohli vykonat svou potřebu. Večer po skončení otevírací doby jim pak měli zaměstnanci zhasnout světla a vypnout topení, na což si Grimalda stěžoval, ačkoliv právě tím muzeum přispělo k dekarbonizaci, po které vědci volají. K tomu připočtěme to, že minulý týden polili dvě ekologické aktivistky se slepičím mozkem v Národní galerii v Londýně slavný obraz slunečnice od nizozemského malíře Vincenta van Gogha. A máte přesný obrázek vypatlanosti těch aktivistů. I tyhle pipiny se pak následně přilepily na zeď. Marně se snažím přijít na to, komu a čemu prospěli, když polili fan Gogův obraz rajčatovou šťávou. Ještě štěstí, že je to padělek. Originál totiž vysí v reného kavárně schovaný v salámu. A nebo že by to nebyly slunečnice, ale Madonna s velkýma balónkama od von Klompa? A vždyť je to fuk. Stejně před tím obrazem bylo ochranné sklo. Tak bodré podoledne, milé aktivistky. Jak ten kvazi protest v automuzeu ve Wolfsburgu nakonec dopadl, nevím a ani potom pátrat nebudu. Nestojí mi to za to. Nakonec i proto, že, jak vidno, i vědec může být blbec. Tedy pokud to vůbec vědci byly. Ale možná, že ano. Možná nějakého naprosto nepostradatelného humanitního vzdělání typu toho, co produkuje Univerzita Karlova. Docela by mě zajímalo, jestli už byla stanovena hranice mezi pojmy vandal, výtežník a terorista versus aktivista. Nechápu, proč protestovali, jak bylo řečeno, proti tomu, že personál nakonec zhasl a vypnul topení. Vždyť se zachoval velice ekologicky, snížil spotřebu energie a tím také snížil uhlíkovou stopu. To bylo naprosto ideální řešení doopravdy dopřát aktivistům to, za co bojují. Ještě lepší by bylo, kdyby zaměstnanci toho muzea k tomu ještě otevřeli okna, aby jim dopřáli čerstvého vzduchu a pak si všichni vzali na 14 dní dovolenou. Docela by mě zajímalo, co jim nabídli k jídlu. Soudím, že šlo o uvědomělé zaměstnance a ti jim přinesli tolik oblíbené brouky, kteří neprdí jako krávy a tudíž jsou ekologicky in. Jenže oni prý tu potravu odmítli, tak co si o tom myslet? V této souvislosti by mě tedy zajímalo, na co požadovali nádobu, do které by vykonávali potřebu. Jen si tam tak sedět, to tedy ne. Nechci laskavě vzpomenout na kdysi proklamované heslo, kdo nepracuje, ať nejí. To nyní lze doplnit, kdo nejí, ať nevyměšuje. Takže to lze zhrnout, začali držet hladovku a po ní plynule přejdou k ucpávce ale jsem lidumil a dopřál bych jim kávu v dostatečné množství. Ta působí močopudně, i když jsou tací, co tvrdí, že je to dávno vyvrácený mýtus, tak nechť to laskavě vysvětlí močovým měřízům těch, kteří po kafy běhají na záchod častěji než po třech pivech. Jo jo, ekologie není sranda. A to můžou být rádi, že jim nějaký škodolibec dva metry od nich nepoložil rozbalenou roli toaletního papíru. A ze produktorů jim nepouští zvuk z kohoutku cečící vody. Když se uměli sami přilepit, nechce také laskavě sami odlepí. A pokud se tam podělali, tak nějak neumím posoudit, zé to ekologické nebo ne, ale nechutné to bude stoprocentně. Možná by bylo dobré v tu chvíli tam vzít s těmi aktivisty z novináře, aby na kameru udělali tiskovku v přímém přenosu. Radši už to nechám a uzavřu to takto. Když se to vezme kol a kolem, tak je vlastně celá ta jejich akce velice vtipná a oni lidu obecnému naservírovali trochu té legrace, zvláště v době, kdy z médií na všechny strany teče válka a energetická potažmo ekonomická krize. I když objektivně za to mít naděláno v gatích, žádná sranda není. A klidně si mě kritizujte. No prosím, a jsme na konci dnešní hodiny vyhrazené tomuto pořadu. Nedá se nic dělat, budeme se muset potkat znovu, abychom pokračovali, protože jak vždycky říkám, do té vyhrazené hodiny se při nejlepší vůli nemůže všechno, co se okolo nás událo, vejít. Takže v této chvíli se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia do zítřka loučí ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.